Takže nazdal lidi, já jsem David a vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme takový odlišný video úplně od ostatních. Máme tady můj první unboxing a zároveň ukázku. Dneska si tady představíme a otevřeme Stream Deck druhé generace, takže MK2 F1 Manager 2023 Edition. Takže jdeme na to. Jak jsem již říkal, tak je to ta F1 Manager 2023 edice, nejsou tady žádné popisky, nebo třeba loga výrobce Elgato, každopádně je to hodně speciální kousek, protože tady tahle edice přímo nikdy nešla koupit, byla pouze k dostání, nebyla ani vlastně k dostání, pouze dostávali streameři a youtubeři, kteří e, nějakým způsobem byli zahrnutí do F1 Manager 2023 programu, to znamená, že třeba dostali tu hru na zrecenzování nebo na streamování. A já jsem velký fanoušek Formule 1 a když jsem tuhle tenhle kus viděl prostě na bazoši, tak jsem to musel koupit, protože jak moc dobře víte, tak o Stream Decku už nějakou dobu přemýšlím. Zatím jsem používal pouze tu mobilní verzi v telefonu. No a tenhle kus je právě o trošku víc speciální i pro mě, protože pokud znáte kanál Jimmy Broadband, tak to je vlastně youtuber, který se specializuje na závodní hry, teď i závodí v reálném životě mám pocit. A o tento konkrétní kus byla tenkrát soutěž na jeho streamu a právě jeden jeho fanoušek ze Slovenska to vyhrál a já jsem to teďka od toho fanouška ze Slovenska koupil, protože to dal na bazoš na prodej. Ten kus je, dá se říct, skoro nepoužívaný a je to teda ta speciální edice, takže těchto stream decků fakt moc není a jsem moc rád, že jsem to koupil, protože já mám rád takový speciální edice všeho, a tohle je hodně speciální stream deck. Takže už nebudu to dál okecávat a jdeme na rozbalování. Ještě teda, jak si můžeme všimnout, tak vážně tady není nikde žádný popisek Elgato. Jo, logo Elgato tady vůbec není. Máme tady jen ze zadní strany takhle F1 Manager 2023. Tak, můžeme si to otevřít. Otevírá se to takhle krásně ze spodu na magnet. A tady už vidíme právě ten stream deck. Máme tady teda samotný Stream Deck, je to ta F1 Manager 2023 edice, takže máme tady takhle speciální takovou texturu kolem. Není tady ani dokonce ten nápis Stream Deck, který tam normálně bývá, takže to si zatím dáme boken. Jinak máme tady teda 15 programovatelných kláves, který mají uprostřed takový malý displej, ale to je prostě Stream Deck, to asi všichni známe. Pak tady je dále fleška, na které by měly být, měly být nějaké speciální ikonky, které jdou právě na ten Stream Deck nahrát. Takže, takže taky taková specialitka, úplně paráda. No a dále tady v balení tady máme pouze napájecí kabel, který vypadá takto. A tady už máme jenom nějaké popisky. Tady vidíme Elgato, jo, a tady ještě Elgato Stream Deck nějaká, to je nějaký asi návod, jak to připojit a tak dále. Takže to tady taky máme, takhle. No a tady jako poslední věc, tak tady máme takový stojánek, on se trošku už vydělává. Máme tady takhle hezký stojánek, který se takhle hezky položí. Jo, tady vidíme logo Elgato nahoře. Já tu krabici dám takhle trošku bokem a právě do toho stojánku se ten stream deck takhle krásně vpasuje a máte ho hezky takhle na stole, jo, položený úplně parádička takže stream deck vypadá takto ještě si ho teda vydělám z toho stojánku jo, vypadá to takto takhle na poměrné mé dlaně tak je to poměrně malý zařízení a ty tlačítka se fakt mačka jako pěkně jsou takový příjemný A dotek je to taková tvrdší guma bych řekl a vypadá to a celkově mám z toho takový jako dobrý pocit, takže tohle je kompletní balení toho stream decku MK2 F1 Manager 2023 Edition a my se teda teď podíváme do toho systému, jak The Stream Deck nastavit, co všechno tam můžu nastavit a, a pak vám to ještě ukážu, jak to vypadá přímo na samotném Stream Decku. Takže jdeme na to. Tak, my jsme tady teďka v, tom, v té aplikaci Stream Deck na počítači. A vlastně tady tohle je kompletní obraz toho, co já vidím na Stream Decku samotným. To si pak třeba ukážeme, když přepnu kameru. Každopádně, co já tady mám nastavený. Tohle teda, to je testovací tlačítko, to můžu v klidu takhle vymazat. Ale tady napravo máte třeba multiakce, to znamená, že třeba Stream Deck udělá víc akcí na to jedno stisknutí jednoho tlačítka. Pak třeba vytvoř složku, switchnout profil. Pak tady je třeba šikovný obs -ko, má tady uh, svůj plugin do toho stream decku, takže tady jdou přepínat scény, zapínat nahrávání, vypínat nahrávání. Discord tady má uh, taky svůj plugin. Uh, tady je třeba, mám na Discordu nastavený, že se prostě slumím, jak mikrofon se mě slumí, tak zvuk. Tady je, uh, tady je takhle rychlá zkratka do, našeho, uh, do naší roomky privátní, kterou máme s kamarádama. A tady se dají vytvořit složky, když na to kliknu, tak tady budu mít vlastně jakoby herní složku. A tady mám třeba simt a tady mám právě třeba palubní počítač, že si zapnu poptávku, přední dveře, zadní dveře a výhybky na trolejbus, pak tady budu mít třeba i na omsy. Jo, dá se to všechno nastavit a co je strašně cool, tak na každý, tady mám třeba tu multiakci, to ukážu, že já když zmačknu vlastně tady tohle tlačítko na stream Decku, tak tak se mě otevře Audacity, přes který upravuju uh, zvuk z mikrofonu a otevře se mně OBS, -ko, takže, který, kterým právě nahrávám uh, videa. Takže prostě úplně perfektní. Tady zase přepínám v OBS třeba scény, nebo tady mám právě třeba screenshot vytvořím, tady můžu pozastavit nahrávání a tady zapínám a vypínám nahrávání. Takže je to prostě všechno takový krásně modulární, dá se tady všechno krásně nastavit. A co je třeba strašně super, tak tady na každé té ikoně si můžete nastavit prostě svou vlastní ikonu. Když dám Open Stream Deck Icon Library, tak tady vidím všechny ikony, které jsou přednastavené, které jsou takhle krásně přednastavené. Můžu si změnit prostě ikonu té složky, jo, takže třeba tady dám třeba tohle a už tady mám krásný ikon té složky nebo ji pak teda můžu resetnout na defaultní tady mám create new icon to znamená, že mě to hodí takhle na stránky Elgato a tady si můžu tady v jejich konfigurátoru vytvořit prostě jakoukoliv prostě ikonu pak dám save key a můžu si to prostě nahrát do svého stream decku nahrává se to tak, že si tady kliknu právě zase zpátky od toho stream decku Tady si právě můžu i otevřít potom tu ikonu, kterou si stáhnu, to znamená set from file, a tady vidím všechny ty, co si stáhnu. Samozřejmě přejdu si do složky tam, kde jsem si to stáhl. A tyhle ikony jsou třeba speciální právě na tu F1 edici, takže já tady si můžu vzít třeba tady tu helmu a mám tady prostě tu ikonu s tou helmou. Já si to zase resetnu na tu defaultní. Dá se tady upravit text prostě té složky, jo. Prostě všechno je modulární, takže já tady napíšu třeba test, jo, můžu si to hodit doprostřed, můžu si to hodit nahoru, můžu to hodit dolů, vybrat prostě jiný font právě písma, cokoliv, takže je to takhle úplně luxusní a všechno se tady dá nastavit. Já to tady zatím moc nastavený nemám, protože si právě to zkouším, budu si to celkově nastavovat podle sebe. Dají se tady jinak i přepnout, dají se tady přepínat i stránky, takže můžu mít víc stránek na tom, na tom stream decku, nemusím to řešit jenom přes ty složky. A na to právě slouží tady tyhle tlačítka Next Page nebo Previous Page. Takže tohle je nastavení stream decku a teď se budeme ještě teda podívat, jak to vypadá na samotném stream decku. Tak, asi to nebude úplně kvalitní, protože to je moje webkamera, kterou natáčím normálně jenom to maličký v okno toho, když řídím na volantu. Každopádně takhle to vypadá na tom stream Decku. tady právě třeba můžu přepínat si ty stránky, nebo tady mám právě ten test, co jsem si vytvořil, tak tam mám tu složku SIMT. A takhle se mě tady krásně zobrazí jo, poptávka přední dveře, zadní dveře, palubní počítač. Když to, když to stisknu, tak prost, potom v té hře se aktivuje právě ta funkce, kterou jsem si tam nastavil. Jo, tady vidíte, že si slumím nebo, nebo zase zesílím ten Discord. Tady, vypínám, nebo tady se mě zapíná právě to OBS. -ko. No a tady mám přepínání právě těch... E Těch scén v OBSku a zastavování, nahrávání a tak dále. Takže tohle byl můj pohled a unboxing na můj nový stream deck, který budu od teď používat ve všech videích. A myslím si, že to bude úplně perfektní, že mě to ulehčí dost práci se vším. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo. Kdybyste byste měli nějaký dotaz o stream decku, tak neváhejte a rozhodně se můžete zeptat v komentářích. A já se s váma loučím a u dalšího videa zase ahoj.